Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o nenaplněných slibech této vlády, o stavebním spoření a jeho případném konci, o poplatku za předčasně splacenou hypotéku, také se dostanu k dění v hlavním městě Praha. No a na konci v rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí to tentokrát bude tweet přímo pana premiéra Fialy. Jdeme na to. Než se dostanu k těm slibovaným nenaplněným slibům, tak stručně o dění v poslanecké sněmovně minulý týden. Tam jsme projednávali v rámci druhého čtení tzv. daňový balíček. Asi jste to viděli v médiích. Já dneska v sekci ochrana spotřebitele budu mluvit o svých pozměňovacích návrzích k záchraně stavebního spoření. Jinak ta debata byla dlouhá, my jsme načetli přes 40 pozměňovacích návrhů. Já očekávám, bohužel, že vládní většina nám neschválí vůbec nic. Vůbec nic. Ani ty některé úplně logické věci, které já vůbec nechápu, jak je možné, že to vláda vůbec hájí. Například, proč kojenecká voda je v základní sazbě DPH? Proč není v té nižší? nerozumím té, té logice vůbec. Proč menstruační pomůcky také nejsou v té nižší sazbě? Proč jsou v té základní? Mimochodem v té základní jsou i některé druhy léku. Jo, jakoby tomu rozdělení já, já nerozumím, původně to mělo údajně zjednodušit se, teď mně přijde, že to je spíše komplikace. Zároveň se, o tom já budu mluvit, v zásadě ruší stavební spoření těmi změnami. Tam si myslím, že také mi neskválí vůbec, vůbec nic. Uvidíme při třetím čtení, já se tady k tomu určitě rád vrátím, abych vás tím provedl co všechno jsme nakonec teda načetli a v čem všem e, nám vláda vyšla vstříc. Myslím si, že e, to bude velmi rychlý díl v té chvíli. Ale třeba, třeba se mýlím a třeba se oni chytnou za nos a v něčem nás podpoří, protože oni zároveň říkají, že my nemáme řešení, my máme návrhy. Tak teď jich máme 40. Tak jsem zvědavý, kolik z těch 40 návrhů vládní většina usoudí, že jsou rozumné. Protože asi sami uznáte, že když ani jeden, tak to je dost divný, jako že bychom měli 40 jako nesmyslu, že bychom tam podali. Tak, ale teďka pojďme k těm nenaplněným slibům, nebo nesplněným slibům. První, platy učitelů na 130 průměru. Tak, tady vidíte graf relativní platy učitelů, jak se to vyvíjelo od roku 1995. Tak, Postupně, když nastoupila vláda hnutí ANO, tak to šlo nahoru. To vidíte od 2013 postupně. A velký skok, to je takový ten největší kopec, je od roku 2017. Vrcholem toho bylo rok 2021, kde vidíte, že ten průměr platů učitelů ve vztahu k průměru celkovému je 131%. No a od té doby to fičí dolů. Jo, vidíte, to je kopec normálně, to je červená, že jo. Nejsem lyžář, ale možná černá, nevím. Teďka je to, jsme někde na kolem 120%, když to půjde tímhle tempem, tak příští rok to bude 118%. Tolik jenom ten příslip. Abyste to měli faktograficky, jo, aby se fakt čekři u mě nerozčilovali, tak já jsem si dal tu práci a dal jsem vám to i do grafiky, že to je dokonce ještě horší, než vlastně ten graf popisuje. Proč? Podívejte se, já jsem to tady hezky sestavil. Petr Fiala, 5.11.2019. Požadujeme zvýšení platu učitelů na 150% průměrné mzdy. Učitelé potřebují skutečné peníze. Za prázdné sliby Andreje Babiše si nic nekoupí. Takže podle Petra Fialy, tehdy opozičního politika, 150%. Jo? Takže znovu, kdybychom se podívali na ten kráv, ten sešup ze 130 na 118, ale podle Petra Fialy, který už je dneska premiér, to mělo být 150. Střih, jdeme programové prohlášení vlády, tam už se o 150% ale nemluví. Garantujeme kvalitní platové ohodnocení učitelů a udržíme jejich platy na úrovni 130% průměrné hrubé měsíční mzdy, takže v programovém prohlášení už najednou 150% není. To je přesně ta retorika opozice, když byli. A když se stavovali vládu, už je to 130%. Opět střih a článek z 1. března letošního roku. Od té doby se to naopak ještě zhoršilo. V vlády ruší slib kantorům. Napsala si 130% do programu, ale v době rozpočtových škrtů od tohoto plánu vláda ustupuje. Je to tak, mimochodem největší škrty jsou v oblasti školství při e, sestavování státního rozpočtu pro rok 2024. Mimochodem proto stan nechce podpořit tuto verzi státního rozpočtu, takže on to ještě bude zajímavé. Druhý nenaplněný slib. A opět jasně vám tady dokládám ty fakta. No, aby se zase neřekl, že jsem něco řekl, ono to není pravda, nebo je to polopravda a tak dále. Tak, Článek, rozhovor, lupa CZ 3.7.2022. Jo, to už je po volbách. Vláda nechce zvyšovat televizní poplatky, Prorásil minister kultury. Takže se koncesionářské poplatky zvyšovat nebudou. Ten týž minister kultury minulý týden poplatek české televize se má zvýšit na 160 korun, českému rozhlasu na 55 korun. Mezitím je rok. Takže to dokonce není to, že by ten slib byl nenaplněn před volbami, po volbách. Tohle to bylo po volbách před rokem a teď. Takže nebudeme zvyšovat poplatky, zvyšujeme poplatky. No jo, no, to není, že budou zvyšovat poplatky. Oni dokonce to udělají tak, že se to bude týkat vícero, vícero poplatníků. U firm bude nově zavedena platba podle počtu zaměstnanců. Představte si. Takže, Kromě toho, že se to zvýší o 25 korun u televize a o 10 korun u rozhlasu, tak pan ministr plánuje navýšit i počet plátců o nějakých 230 tisíc e, lidí. Nově by se totiž ty koncesionářské poplatky měly týkat i i, i těch, vlastně konzumentů, abych tak řekl, e, které mají jakékoliv zařízení, kde se teoreticky dá přijímat veřejnoprávní média, tedy mobil nebo tablet. Nebo notebook. Takže vy nemáte televizi, máte mobil nebo notebook a budete platit. Jo? Takže nejen, že ten slip je nenaplněn, ale ono je, on jde dokonce dál. On dokonce bude nutit, aby lidé, kteří, a dneska mladí lidi, často opravdu nemají e, televizi, vystačí si s touhletou s tou, e, technikou nekoukají na televizi, maximálně mají nějaký Netflix, O2 TV, nevím, všechny tyhle ty věci a opravdu reálně nepotřebují tu televizi, nekoukají na ní, veřejnoprávní už vůbec. sledují ty zahraniční nějaký kanály placený, platí si je, tak budou muset platit, jenom aby jsme si jako rozuměli. Jo, takže to jde ještě dál, nejenom, že se to bude zvyšovat, ale bude se to týkat i dalších, dalších lidí. Tady máte k tomu odkaz na, na článek. No, ono to má samozřejmě potom svoje důsledky. Já jsem to zažil sám v Českém rozlase minulý týden. Od toho oznámení mám takový pocit, ale možná je to subjektivní, já se tomu nebráním, že od té doby jim jde česká televize, český rozhlas dost na ruku. Zvlášť po té, co my to kritizujeme, my to podpořit nechceme. Co se stalo mně v Českém rozhlase, jsem byl host já. A kolega Bendl z ODS eh, ohledně právě toho projednávání toho daňového balíčku. A eh, bylo zajímavé, že moderátor Kroc se pouštěl především do mě, přitom já jsem opoziční politik, který nastavuje zrcadlo, že Vždycky eh, ty novináři z vás z veřejnoprávních médií by měli hlídat toho, kdo má moc, a ne toho, kdo hlídá toho, kdo má moc, což je opozice, jo. Ale dobře, eh, já už jsem si na to zvykl. Jako vrcholem ale bylo, že on od produkční věděl, že já jsem v té chvíli na cestě ze sněmovny, protože jsem potřeboval vyzvednout syna, pak jsem šel do devadesátky přes Skype na dálku, že jsem v autě, tak on se mě zeptal, jestli nejsem ve sněmovně, jestli mě vlastně to jednání nezajímá. To, co jsem považoval za neuvěřitelný podraz, protože fér by bylo teda, kdyby se takhle ptal všech, i koaličních politiků, zejména ministrů, kteří, když vidíte ty moje videa, ty moje projevy ze sněmovny, tak je tam za mnou vždycky úplně prázdno. A já jsem rád, že tam vůbec sedí předkladatel toho tisku, v tomto případě Zbigněk staňora I ten tam půlku toho času nebyl. Ale ministrů se veřejnoprávní rozhlas neptá. On se ptá mě jako opozičního politika. Teoreticky, já by tam vůbec neseděl, tak jim to úplně jedno. Protože vláda je předkladatelem. Vláda si to musí obhájit, vláda to musí prosadit. Neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. On se dokonce na to nezeptal v tom pořadu ani toho Petra Bendla. Jo. Fakt jako za mě neskutečný. Takže Tady mi potom přišel takový obrázek krásný o tom, co teda v té televizi se vysílá. Vidíte, jak to krásně sešlo a jak to lidé vnímají. Naštěstí si z toho dělají srandu. Třetí nenaplněný slib. A ten se týká důvodu rušení poboček České pošty a údajných úspor. Tak, rušení poboček mělo podle Víta Rakušana být promyšlené a strategické a cílem bylo úspory. Tak, tak, takže se na to podívejme. Z registru smluv totiž vyplývá, že k těm úsporám až tak moc nedochází. Takže například za ukončení nájmu prostoru v hypermarketu Globus České Budějovice zaplatí pošta 2 miliony, 2,5 milionu, přibližně 2,5 milionu korun. Dalších 167 tisíc pošta zaplatila za ukončení nájmu v Prostějově. Přes 681 tisíc pak doplatila za jednu z poboček v Mostě. Za půl milionu vyšlo předčasné ukončení nájmu v Klimkovicích na Ostravsku. Jo, takže rozumíte, místo aby nechali doběhnout tam ty, ty nájmy, tak jak to předčasně ukončili, tak se tohle to všechno za, jako musí zaplatit. Tak, vrcholem, vrcholem je to, že třeba v Praze na Pankráci chce pošta prodat dům kde sídlí za nějakých 300-310 milionů korun, aby si potom obratem od nového vlastníka část toho domu zase pronajala za 6,5 milionů ročně. To, to už jako to už tomu skoro nevěříte. To je tady, i vyšel k tomu článek, na novinkách údajně to smysl dává. Za mě jako nepochopitelné, tak jako stát se zbavuje majetků, Jo, měl by to být spíš obráceně. Stát se zbavuje majetku a pak se to bude od soukromníka pronajímat. Jo, ale zase někde na jiném místě jiné státní orgány naopak nechtějí být v tom nájmu, protože to je neefektivní, tak, by, tak si kupují ty nemovitosti, aby, aby ty nájmy platit nemuseli. No prostě, prostě za, mě, za mě neuvěřitelné. To byly tři nenaplněné sliby a my jdeme na ochranu spotřebitele. No a kde jinde představit moje pozměňovací návrhy, než právě v rubrice ochrana spotřebitele. Takže znovu, součástí toho daňového balíčku je v zásadě likvidace stavebního spoření pro údajnou úsporu nějakých 2 miliard korun. Nesmysl samozřejmě, protože když ten produkt stavební spoření nebude fungovat, respektive nebude atraktivní, ti lidé tam nebudou ukládat peníze, tak ty stavební spoření nemají z čeho půjčovat. Protože já jsem v tom projevu vysvětloval zcela jednoznačně, že na rozdíl od bank, které vydávají e, hypoteční zástavní listy, tak stavební spořitelny mohou půjčovat pouze a jen tolik, e, kolik tam mají nastřádáno od e, někoho, kdo si ukládá. To je prostě uzavřený systém. Když tam nikdo si nebude ukládat, nemáte co půjčovat. Když nemáte co půjčovat, tak ti lidé e, nebudou rekonstruovat z těchto peněz, protože si nemohou půjčit. Tip je totiž v tom, a to je to, co ty politici fakt jako nechápou, že to stavební spoření funguje prostě na jiném principu než hypotéky. Já jsem to tam nazval, že to je proci proticyklický systém, protiinflační. Proč? Protože vy ty úroky, tu úrokovou sazbu, máte vlastně domluvenou už při podpisu smlouvy o stavebním spoření. Takže třeba teďka se to pohybuje někde kolem 3,6, zatímco hypotéky normálně jsou kolem 6 Jinými slovy, tam je úplně jedno, jak se vyvíjí inflace a jde nahoru. Protože vy víte, že až jednou si budete chtít vzít ten standardní úvěr, tak to bude 3,6 a v, to, v té chvíli najednou se to začne chovat jinak. A je to krásně, to doplňuje hypotéky, které jdou, prostě kopírují ten systém, tak to slavní spoření ne. A oni to vlastně tímhle s tím chtějí zlikvidovat. Takže mojí snahou je to nějakým způsobem zachránit. Samozřejmě jsem omezen tím, že jsem opoziční politik, a mám, nemám takové zázemí jako ministerstvo financí. Bohužel, pan minister nechtěl o tom moc jednat. Takže jsem šel spíš po těch jednoduchých změnách, jakkoliv si trofám, říct, že by to dalo jakoby modernizovat, přizpůsobit dnešní době sofistikovaněji. Tak první změna ponechat současný stav toho státního e, příspěvku na 2000, protože vláda ho chce snížit z dvou na 1000. To je první. Druhý, že jsem tam dal že ten, komu je do 35 let, ale nad 18 a spoří si v rámci stavebního spoření, tak by nedostával 2000 ročně, ale 4. Jo, aby to byla trochu jako nějaký benefit, bonifikace pro ty mladé lidi, kteří přemýšlí o tom bydlení. To za mě má logiku. A nikdo nemůže říct, že to je populismus ve vztahu k seniorům jako k voličům. Ano, že zrovna ti mladí lidé jsou voliči, pětí koalice. Takže to jsem zvědav, jaká výmluva tady u tohle pozměňováku padne. Třetí, zkrátit vázací dobu z 6 na 5 let. Čtvrtá, právě, aby se to trošičku, aby to šlo s tou dobou, rozšíření účelovosti těch úvěrů na výdaje na studium, to znamená školné a výdaje na ubytování pro studenty. Poslední pozměňovací návrh, se týká toho, že když ani jeden z těchto návrhů neprojde, tak aby se tam aspoň zrušila ta retroaktivita. Totiž v tom vládním návrhu je retroaktivita, že to bude platit od 1. 1. První 2024. To znamená i pro ty lidi, kteří mají smlouvu a mají tam tu vázací dobu, tak i pro ně by tím třeba chybí rok, dva dokonce, tak se najednou změní ta pravidla. Tak já to mám aspoň, aby, to, aby ta vázací doba doběhla a nebyla ta, ta retroaktivita. Já to považuji za ústavně nekomfortní. Tak, tak to je první věc. Druhá se týká poplatku, nebo byly sankce za předčasně splacenou hypotéku. To je tisk 474. Ten teprve se bude projednávat. Já už jsem tam avizoval, že i zde budu mít pozměňovací návrh, který tuhle pasáž dá pryč. Protože tisk 474 se týká eh, dlouhodobých penzijních produktů. Já nevím, pro, proč tam najednou se řeší hypotéky a předčasně splacenou hypotéku a zákon o spotřebitelském úvěru. Vůbec tomu nepatří, tak já to dám pryč. Co mě ale zaujalo, tady jsem našel v měšci článek, kde banky v zásadě vyhrožují eh, politikům, eh, nám vzkaz, že pokud neodsouhlasíme ty poplatky, za předčasně splacené úvěry budeme na příště dávat, říkají banky, jen krátkodobé fixace, anebo také vůbec žádné. To znamená, že banky vlastně říkají: Schválte ten poplatek, nebo se zhorší situace bankovních klientů nebo klientů, kteří žádají hypotéky. Co se může stát, tvrdí banky? Budeme poskytovat jen velmi krátké fixace. V krajním případě nebudeme nabízet vůbec žádné fixace a místo nich zavedeme plovoucí sazbu, nebo jen plovoucí sazbu. Nebudeme schopni spotřebitelům poskytovat hypotéky ve stávající výši. To znamená, že jakoby ti lidé nedosáhnou na tu hypotéku. Vzhledem k posouzení schopnosti klienta splácet poskytnout hypotéku dlouhodobě budeme muset započítat do schopnosti spotřebitele splácet také výrazné navýšení měsíční splátky nad aktuální tržní sazbu, a to pro případ možného navýšení sazeb v budoucnu. No, já jenom připomínám, že e, já jsem řekl zcela jednoznačně, že z hlediska odbornosti a odborného posouzení jaký, jakási preventivní sankce pro to, aby někdo spekulativně neodcházel opakovaně z té banky před koncem fixace, protože klesly úrokové sazby, že smysl dává. Ale co určitě nedává je, že se to někam jako dá jako přílepek, což je tenhle ten případ, a to prostě to, ať se na mě banky nezlobí, nebo ať se zlobí, a to tam fakt jako nepatří za prvé. A za druhý, konstrukčně si dovedu představit to udělat tohle jinak. Aby to skutečně byla jakoby prevence, ale ne aby to jako, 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 turbo, já bych tak řekl, turbo poplatek, jako vlastně trestalo všechny stejně nebo všechny podobně. Takže tolik k tomuhle tomu poplatku. Co mě v této při této příležitosti zaujalo, když jsem dál hledal, co banky jak, jakým způsobem komunikují, tak byl rozhovor s šéfem hypoteční banky ČSOB, který v rámci právě hypoték řekl takovou zajímavou věc. Skoro by řekl provokativní. Teďka banky v posledních dnech trošičku provokují. Všechny krásné věci, včetně lásky, vznikají tak, že člověk prochází něčím těžkým. Pokud něco dostane lehce a zadarmo, nemá to pro něj takovou hodnotu, jako když, si to se, jako když se musí snažit vybojovat si to. Třeba pravidelně spořit a našetřit si na prvních 10% nemovitosti. Pak si ji koupit, zařídit a splácet. Tím si k ní vytváří vztah, uvědomění si její hodnoty. Vzniká emoční pouto a touha starat se pořádně o svůj vlastní byt. Takže vzít si hypotéku je... Vrchol romantiky bych tak jako doplnil. Jo? Takže, no, částečně bych mohl říct, že to je pravda. V kontextu toho, o čem se tady bavíme, je to tak. A ten kontext je důležitý. Že banky v České republice mají rekordní zisky. Rekordní zisky. Naopak, spotřebitelům, klientům se všechno zdražuje. Zvyšují se daně, všechno jede nahoru. A a my v této době budeme tady uvažovat o dalším poplatku, o další sankci, která je navíc, jak říkám, přilepená úplně k něčemu nesouvisejícímu. Takže proto já říkám konzistentně za sebe, za sebe ne, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Tuto rubriku budu tentokrát věnovat ekologii. Tak, nejprve začnu v Praze, jak jsem slíbil. Praze došla trpělivost. Třicítkářům, jo, to jsou ti ekologičtí extrémisté, jak už se pravidelně píše, a já jsem za to rád, v médiích z poslední generace, zatrhla, takže třicítkářům zatrhla magistrála, magistrát, magistrálu a poslala je na chodník. Tento týden vydala rozhodnutí, kterým zarazila ten pochod, respektive jim tu trasu toho protestu přeplánovala na blízké chodníky tak, aby protest neovlivnil provoz na magistrále. Magistrát argumentuje primárně bezpečnostní účastníků, řidičů, policistů a omezením práva volného pohybu pro většinu e, většiny menšinou, tě, těma 30 lidma, kteří tam chodí. Hnutí se chce obrátit na soud. Tak, takže jsem rád, že konečně magistrát udělal aktivní krok a jednoznačně vymezil, že opakující se protesty už jako by nenaplňují ten test proporcionality, že když máte dva, dva tři takové protesty, a když už to děláte po 25., tak už je to skutečně jako blokáda. A co mě zaujalo ještě víc je, že na novinkách k tomu udělali anketu. Souhlasíte s postupem pražského magistrátu vůči třicítkářům? A teď se tam podívejte. Hlasovalo přes 22 000 lidí. 98,8, že souhlasí. A nesouhlasí jenom 1,2. Tak prosím pěkně, takováhle schoda si myslím, že by nebyla ani na tom, že jsme řekli, jestli je země kulatá. Jo. To si myslím, že se tady najde víc lidí, kteří řeknou, že to je placka. Jo. To je neuvěřitelný. To je zpětná vazba. To je zpětná vazba. Že ti, a je to těch skutečných aktivistů, kteří chtějí něco změnit, ale nesouhlasí s touhle s tou formou, jo, chtějí něco změnit, ale ta forma jim nevyhovuje tak těch je mi líto, protože tohle je zpětná vazba, že ještě párkrát se to udělá a bude to přes 99%. Tak, k tomu mi přišel takový hezký obrázek. Tati, co jsi v mládí dělal proti oteplování planety, se ptá ta holčička. A on povídá, ničil jsem umělecká díla a bránil náhodným lidem dostat se do práce. No a ten kluk říká dole, takže hovno. No, tak já si myslím, že to krásně, krásně popisuje tu současnou situaci. Tak ekologie, jsem řekl, že bude to o ekologii. Ekologie není nikdy dost, takže je potřeba mít i patřičného manažera, takzvaný Green Captain. Green Captain. Tak, mně se dostal totiž do ruky zajímavý materiál. Je to ekologické desatero pro výrobu pořadu české televize. Jo, takhle to vypadá. Celou dobu to tady pak budete mít vedle, vedle mě. Mě to, mě to fakt jako zaujalo, protože to je zajímavá záležitost. Co tam se všechno píše? Takže vlastní hrnek na teplé nápoje. Snížme spotřebu jednorázových kelímků. Dobře, jedna láhev na vodu. Preferujeme vlastní láhev místo politrových lahví a plechovek. Omyvatelné nádobí v cateringu. Asi budu takhle to kontrolovat u cateringu. Třídíme vše, co se dá. Plást, karton, papír, sklo, gastro, bio, baterie, kov, olej. Netiskneme nic, co není nezbytně nutné. Tak na to se schválně zaměřím, až půjdu do české televize, jestli tam mají ti redaktoři papíry, anebo jedou z toho tabletu, když už teda jsme u toho. Kouříme pouze na vyhrazených místech žádný nedopalek mimo popelník. Šetříme elektřinou a preferujeme místní připojení. Já bych chtěl vědět, jak se šetří elektřinou. Zajímalo mě mimochodem třeba, jestli česká televize teda má elektroauta. Například, když teda šetří jakoby tu, tu přírodu. A odkud se nabíjí? To je ještě druhá věc. Můžem, teoreticky může mít elektroauta, nevím, nevěděl jsem teda. Ale odkud berou tu elektřinu? Optimalizujeme dopravu. Auta maximálně obsazujeme, využíváme MHD, vlaky, autobusy. To asi jako dopravou na to natáčení. Tak to bych já teda chtěl fakt jako vidět, jak se teda kontrolují ty, ty, ty herci a ty všichni ty režiséři a scenaristi, jestli tam fakt jako jezdí, že se nazbírají, naplně auto a pak tam teprve odjedou. Zajímavé. Maximálně využíváme dříve pořízených kostýmů, rekvizit, stavebních materiálů. A za desáté, neplýtváme potravinami a preferujeme místní produkty před dováženými. Perfektní. Já jsem si potom našel, co to znamená ten zelený kapitán. To je taková aktivita z Ameriky, tady jsem našel třeba, máte tady odkaz na Broadway divadla a tady zelený kapitán je zastáncem zeleného divadla na Broadway, na katedře univerzitního divadla, na jejich turné, na místním místě nebo kdekoliv jinde, kde divadlo existuje. Zeleným kapitánem může být kdokoliv z jakéhokoliv oddělení. Zahrnuje tým, účinkující zřízence, scenografy, designéry, umělecké, administrátory a další. Každý zelený kapitán má pravomoc zavádět a podporovat šilokou, širokou, škálu postupů šetrnějších k životnímu prostředí. Tak vidíte, tak už to přišlo i k nám, takže můžeme to kontrolovat, jak, jak takhle funguje česká televize a my jdeme na dvojí metr. Pod rubriku dvojí metr začnu tou názorovou odlišností, jak já jsem tady často komentoval že tady mám další téma, u kterého vlastně nesouhlas se nebere a který vlastně diskvalifikuje toho dotyčného. Já to zrekapituluji, aby jsme věděli, o čem se bavíme. Takže já jsem mluvil o tom, že existuje nějaký dvojí metr na názorovou odlišnost. Takže témata typu manželství pro všechny, kdo nesouhlasí, dostává označení, že je homofob. Ratifikace Istanbulské úmluvy, kdo nesouhlasí, tak dostane nálepku, že toleruje násilí na ženách. Neuvěřitelné. Jo, nebavíme se o obsahu, o, o nějakých argumentech, ale o tělec těch nálepkách. Kdo je proti zavedení eura, tak je vlastně ruský troll a používá ruský narrativ a chce rozložit Evropskou unii. Zase, jo? úplné nesmysly. No a teďka máme vlastně nové téma a novou nálepku. A to je ono zvyšování koncesionářských poplatků, jak jsem o tom mluvil, že to byl nedodržený slib této vlády a ministra kultury. Tak jsme se od místopředsedy sněmovny eh, pana Bartoška dozvěděli, že když je někdo proti zvyšování koncesionářských poplatků, tak je vlastně bezpečnostním rizikem a ohrožuje svobodu slova a rozvoj veřejnoprávních médií. Jo? Takže, máme, takže máme tady novou kategorii. Takže v zásadě, když se na to podíváte, tak se nám rozšiřuje, rozšiřují témata, u kterých máte mít jenom jeden názor. Když máte ten jiný, tak jste homofob, ruský troll, dezolát, podporujete násilí a zvyšujete bezpečnostní rizika České republiky. No Tak takhle, dámy a pánové, se opravdu debatovat nedá. Takhle fakt se dialog nevede. Jo, myslím si, že to je novou. To tady fakt po roce 89 ještě nebylo. Jo, kdyby to bylo jedno téma, které je nějaké citlivé, ale to je vlastně co zajímavé téma, kde ta společnost je rozdělená, tak to ta jedna půlka je ta lepší a ta druhá je ta horší. Druhý dvojí metr se týká opět pražského tématu a náměstka zdenka Hřiba, který, jak tady vidíte, jsem si pro vás zase připravil infografiku. Všude propaguje, jak jezdí MHD. Jo, tady vidíte, tramvaj, metro, tady je v autobuse. Ale přitom se zjistilo, že jen za letošní rok jeho služební vůz projezdil 15 000 km a jeho řidič měl 250 hodin přes času. Tak, ta lepší varianta je, že jezdí s panem bývalým primátorem a on tedy na oko se takhle fotí v MHD, ale přitom jezdí autem tak je to takové trochu pokrytecké, trochu hodně. Ta horší, že to auto teda využívá někdo jiný. Takže se budeme na zastupitelstvu hlavně města ptát. Tady je k tomu článek Info.cz. Od nástupu do funkce náměstka pro dopravu 1. února letošního roku do konce letošního srpna, jo, bavíme se o 15 000 km, řekněme za půl roku, což je nájezd 30 000 za rok, bychom si řekli ten rozměr. Tak tady mají přesnější, úplně přesný informace e, magistrátu. Eviduje magistrát na služebním voze najetých 14 377 km. Mimo to náměstek Hřib užíval i dvou náhradních aut. Takže on má tři. Přičem s jedním bylo najeto 557 a s druhým 318 km. Celkově tedy je to o něch přes 15 000 kilometrů článek zase si můžete přečíst, odkaz tady přidávám. Dvojí metr jako zvon. Jo, takže někdo se fotí, dělá za sebe zase toho lepšího, co podporuje MHD, bojuje proti autům, bojuje, eh, podporuje ty, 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 ty aktivisty, bytě v koalici, tak v tom, v tom měli Piráti jiný názor než spolu, ale pak eh, sám, protože eh, on se k tomu nevyjádřil, já jsem to nikdy nezaznamenal, eh, co k tomu jakoby, říká, tak sám potom jezdí a, a autem. S řidičem, tak to se mu to potom jezdí a mudruje. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí, a jak už jsem řekl, dneska máme top komentář, protože máme tady tweet Petra Fiali, premiéra této země. Tak. A ten stojí za to, tak proto je také mimochodem v této rubrice. Poslouchejte. Kdybych měl přirovnat svoji vládu k nějakému týmu, měněno fotbalovému, tak k Liverpoolu. Mám rád způsob, jakým Jürgen Klopp tým vede a trénuje. Na fotbale je krásné třeba to, že když do průměrného týmu s menšími finančními prostředky přijde zajímavý trenér, dokáže udělat dobré výsledky. To je tweet týdne, možná měsíce, jo? ať už to vemu z jakéhokoliv úhlu pohledu. Za prvé. Petr Fiala jsem si nevšiml, že by jako holdoval moc sportu a že by se zajímal o fotbal. Já, já třeba na sociální sítě co chvíli dávám e, tweety a to, jak chodím na Spartu, mám tam permanentku, zajímám se o tom se synem e, na fotbal, e, chodím na jeho fotbal každý týden na náš fotbal jako divák každý týden, zajímám se o to a tak dále. Ale u pana premiéra jsem si toho nevšiml, takže on to pak trochu vypadá jako, u, jako uměle, dost jakoby uměle udělané. jako kdybych já teďka začal tady vyjadřovat třeba, jaké je světa v rugby, tak budu mít tweety o rugby a budu tam hodnotit jednotlivé týmy nebo, nebo akce. Jo? Tak byste mi to taky asi jako nevěřili. Že jo? Tak to je jako jedna věc. Druhá, že připodobnil svoji vládu k Rivelpool. No tak to už se fakt jako musím smát. Zase se vracím na začátek a vidíte, že ten tweet, kromě toho, že to je tweet od premiéra, tak nám krásně propojuje zase ten začátek tohohle z toho pořadu. Já jsem vám tady řekl tři nenaplněné, jasně dokazatelné, dokazatelné sliby této vlády. Takže tato vláda fakt jako by nedodrží slovo skoro v ničem, skoro v A pan premiér e, se připodobňuje k Liverpoolu. Takže já bych vás chtěl poprosit, dělám to výjimečně, napište mi tam do komentářů pod to video, k jakému týmu byste připodobnili tuto vládu. Jestli k Liverpoolu nebo k nějakému jinému týmu. Třeba se najde někdo, kdo by to třeba připodobnil k Realu Madrid, třeba, rozumíte, jo? Ale uvidíme. Tak mě zajímají vaše, vaše typy. Takže tolik, tolik komentář týdne. No a k tomu mi přišla, hodí se to krásně k tomu, tenhle ten obrázek, kterým bych se chtěl rozloučit. A vidíte ten Titanic, jak se potápí a tam promlouvá Petr Fiala. Proč stále říkáte, že klesáme ke dnu? Já mám naprosto jasné signály, že naopak stoupáme. Vidíte, jak vlastně ve skutečnosti skutečně stoupá. Je to před tím závěrečným ponořením celé té, té lodi, která se přepůlila do toho moře. Myslím si, že lépe ani skončit nemůžeme. Já vám děkuji za pozornost, opět se loučím, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět se na vás těším příští týden na viděnou a naslyšenou.